Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. A právě teď vás nadšeně vítám na začátku dalšího videa. A dnes se spolu podíváme na dle mého názoru opravdu důležitou otázku, a to je, jak si správně vybrat ideálního učitele angličtiny, nebo jak si správně vybrat jazykovou školu. Tak jestli vás to zajímá, tak nezapomeňte sledovat video. Tak, vítám vás ještě jednou na začátku videa, kde se spolu podíváme, jak správně vybrat učitele angličtiny nebo jazykovou školu na výuku angličtiny. Na úvod bych chtěl říct, pojďme si přiznat jednu důležitou věc. Ať se nám to líbí nebo ne, tím nejdůležitějším člověkem a jednoznačně nejdůležitějším člověkem zodpovědný za výuku angličtiny jste vy, nebo u mě jsem to já. My sami jsme jednoznačně jednička a nejvíc to záleží na nás. A vymlouvat se na to, že jsme měli špatného učitele, je takový krátkozraký. Ale, když už jsem řekl tohle, pojďme si taky říct, že správný učitel angličtiny je hrozně důležitý faktor toho, jestli se dobře naučíme anglicky nebo ne, a někdy opravdu důležitý. A teď, jak si toho správného vybrat? Než vám dám svoje doporučení, a nebojte se, nebudu vám doporučovat, abyste si vybrali mě, a tak bych chtěl říct, že vím, že jsem trošku na tenkém ledě, že těch přístupů je spousta a každý den se objevují, každý týden, nové, inovativní, přirozené, někde až nadpřirozené metody výuky angličtiny. A já nechci říkat, že mám patent na rozum, nebo že vím já nejlíp, jak učit, nebo jak by to mělo vypadat. To rozhodně ne. Ale jenom bych se s vámi chtěl podělit o takový seznam 10 otázek, na kterých si myslím, že by, aspoň podle mě, po ideální hodině angličtiny, když si ho vezmete do ruky, já ho dolů potom hodím, abyste si ho mohli stáhnout, ten seznam. Vypadá takhle. A tak abyste si na těchto 10 otázek mohli odpovědět ano, nebo na většinu z nich. Podle mě jsou ty věci jako důležitý a zkusím vám teďka říct, který těch 200 věcí nebo 10 otázek bych vám doporučil si položit a proč jsou pro mě důležitý osobně. Tak jestli vás to zajímá, tak pojďme na ně. Otázka číslo 1. Těšil nebo těšila jsem se na hodinu? Já vím, že někdo možná může říct, já tam nechodím si to užít, já se tam chodím se to naučit. Ale podle všech výzkumů, který znám, tak jestli se na něčem lidé, kteří se věnují výuce angličtiny a zkoumají to, jak to funguje, shodnou, tak je to, že motivace je klíčový faktor. A už jenom to, že se na tu hodinu těšíte, že si říkáte, hej, to je super, zase se uvidíme, co se naučím, je úplně bomba. Pokud se tohle tomu vašemu učiteli daří, tak je to skvělý. Pokud ale do té hodiny chodíte, jakože bude hrozný. Tak je dost možný, že máte pravdu, protože když už tam jdete s tím, že to bude hrozný, tak je slušná šance, že se to stane. Říká se tomu odborně sebenaplňující proroctví. Otázka číslo 2. Byl jsem já hlavní hvězdou té hodiny? Zase možná to může znít trošku divně, ale mně přijde hrozně důležitý, aby ta hodina se točila kolem toho studenta, aby on byl ta rozmazlovaná v uvozovkách hlavní hvězda. Odborně se tomu zase říká student's centered lesson. Že ta centrum té hodiny je ten student, ne ten učitel. Pokud máte pocit, že to je o něm, o jeho osobnosti, o tom, co on dělal o víkendu, o tom, jaký má problémy se ženou nebo s mužem, tak je podle mě někde něco špatně. Protože vy platíte toho učitele, ne on vás, a vy máte být ta hvězda, kolem které se to všecko točí. Aspoň podle mě. Otázka číslo 3. Byl jsem to já, kdo mluvil většinu hodiny a byl jsem já většinou aktivní? Ono se často stává, že my učitelé rádi povídáme, rádi se slyšíme, ale my nepotřebujeme trénovat angličtinu, doufám. Ten, kdo ji potřebuje trénovat, jste vy, tedy student angličtiny. Takže je, za mě si myslím, že tak 30, maximálně 40% času může mluvit učitel, ale naprostou většinu, minimálně 60% byste měli mluvit vy jako studenti. Protože vy si ten jazyk potřebujete procvičit. A jediný způsob, jak se naučit anglicky, je tím, že to budete zkoušet a mluvit anglicky. Byste měli hodinu poslouchat přednášku toho učitele, to si ho můžete zadarmo pustit na YouTube nebo si koupit nějaký kurz a nemusíte do té hodiny chodit. Ta hodina má být interaktivní a vy máte být aktivně zapojeni, co to jenom jde. Otázka číslo 4. Byla naprostá většina hodiny v angličtině? Zase to může znít samozřejmě, ale já se často setkávám s tím, že lidé učí angličtinu, takže mluví celou dobu česky. A když potom ale odejdete z hodiny, kde většina byla česky, tak jste si hezky procvičili češtinu a to je super. Ale já předpokládám, že si chcete procvičit angličtinu. Podle mýho jde už od úplných začátečníků vést tu hodinu téměř celou v angličtině. Já neříkám, že má být celá,
když fakt něco nechápete, nebo jste nešťastný, nebo se něco hroznýho stalo, je OK na chvilku přepnout do češtiny a něco si vysvětlit místo 20-hodinového pokusu vysvětlit to anglicky, který nikam nevede. Ale většina té hodiny by pořád měla být anglicky. Už od začátečníků můžete trénovat takové to How are you today? I'm fine. That's good. What is your favorite color? Red. Cool. A máte tu skutečnou angličtinu, protože zdá se, že jedna z nejdůležitějších věcí k naučení se angličtiny je trénovat to. Samotné vysvětlování pořád do kolečka nikam nevede. Takže je hrozně dobrý to trénovat, zkoušet to. Třeba s chybama, ale zkoušet, zkoušet, zkoušet. A pokud vás ten učitel k tomu vede a podporuje, super. Otázka číslo 5. Bylo na učiteli či učitelce celou dobu jasné, že je opravdu šťastný, že jsme spolu na té hodině? Zase může to znít zvláštně, ale jedno takové moje motto, nebo to, co já si říkám před tou hodinou, je, že by na mě mělo být poznat, že neexistuje žádné místo na světě, kde bych byl raději. A že není žádná věc na světě, co bych dělal raději, než tam byl teď a s tím studentem. Protože mně přijde, že to nadšení je přenosné, že je hrozně důležitý, aby ten učitel to dělal rád a byl tam s námi rád. A když už to dělá a nemá to rád tu práci, protože třeba nic jiného neumí, tak ale to ještě neznamená, že vy to musíte dělat s ním. Vy si klidně můžete vybrat někoho, kdo bude nadšený a to nadšení spolu budete sdílet. Podle mě profesionál by měl té hodně jednoznačně dávat najevo to, že je nadšený z toho, že tam s váma je. A já myslím, že to určitě poznáte. Otázka číslo 6. Bylo mi celou dobu jasné, co mám dělat, proč to mám dělat a dávalo mi to smysl. Já se často setkávám s tím, že učitelé ví a dobře ví, a proč něco dělají, proč je něco důležité pro ty studenty. Jenom tím, že vám to ale neřeknou, tak to pro vás může vypadat, že to děláte úplně zbytečně. A těžko být nadšený do něčeho, co vám přijde úplně zbytečný, nebo se těšit na hodinu, když máte pocit, že tam vlastně děláte něco, což ničemu není. Takže dobrý učitel by s váma měl mluvit o tom, proč to dělá, a ptát se vás, co vy byste chtěli dělat a vím vám vstříc, protože ta hodina se zase točí kolem vás, ne kolem toho učitele. Takže když já například si myslím, že proto, abyste mluvili anglicky, musíte mluvit anglicky od začátku a nutím vás mluvit anglicky, nebo moje studenty nebo he, tak jim tak já vždycky říkám, proč to dělám, co mě k tomu vede, jaký je to moje pozadí, proč si myslím, že to je dobrý a zkusíme se spolu shodnout na tom, že to tak budeme dělat. Jo, nebo ještě horší případ je, když ten učitel něco dělá jen protože to tak dělal někdo jemu. Jo, to někdy mi to přijde jako takový zákon padajícího hovna. Mě učili na hovno ve škole, já budu teď učit na hovno ty ostatní. Věřím, že takový učitelé nejsou, ale někdy třeba jsem takový pocit trošku měl. Číslo 7. Dostal jsem zpětnou vazbu na to, co dělám dobře a na čem bych měl zapracovat? Protože to, že jste něco dělali a trénovali jste, je super. Ale taky podle mě ten učitel by vám měl říct, třeba tohle ti jde skvěle a mám z toho radost, můžeš na sebe být hrdý. Ale stejně tak by ten dobrý učitel vám měl říct, a na čem bychom teď spolu měli zapracovat, je tohle. Ta zpětná vazba by měla být pozitivní, někdy se tomu říká sandwichová zpětná vazba, že na začátku dáte to super, pak tam dáte toto méně, nejméně toho, co není tak super, a pak zase hodně super. Takže taková zpětná vazba může být wow, Veroniko, super, jak jsi se zlepšila v mluvení, vidět, že už se tak nebojíš a je to bomba. Jenom jsem si všiml, že skoro vždycky zapomínáš říkat se ve třetí osobě. Tak na to pozor, jo, že třeba he works, she works. Nicméně to, že vůbec mluvíš už takhle, je bomba. Takže Veronika ví, že se posunula, ví, co dělá špatně, na co by se mohla zaměřit, ale zároveň ví, že ten učitel oceňuje ten její pokus a to, že se zlepšuje. Takže Veronika se cítí dobře, ale zároveň ví, co by měla zlepšit. A takhle aspoň podle mýho znova soukromého názoru by ti studenti měli od toho učitele, tedy by dostávat pozitivní zpětnou vazbu, ale zároveň jasně řečeno, na co se soustředit. Otázka číslo 8. Pomohl mi můj učitel v tom, abych věděl, jak se lépe učit a co přesně se mám učit? Se často snažím těm svým studentům říkat to, že za hodinu týdně se anglicky nikdy nikdo nenaučí. To prostě nejde. A tak já si sám sebe někdy jako představuju, se tak jako lichotím, jako takový, že jsem jako takový jako atletický trenér. Ten trenér těm svým svěřencům, aspoň tak si to představuju, poradí, jak by měli běhat, zadá jim ty tréninkové dávky, řekne jim, kdy mají trénovat, ale už nutně nemusí s nima běhat po tom lese nebo na tom ovále. Je to někdo, kdo je namotivuje, řekne jim, co mají dělat, jak to mají dělat, proč to mají dělat. A ideálně tedy já se to snažím dělat, takže těm svým studentům dám domácí úkoly, řeknu jim, co by měli třeba číst podle mě, co by měli poslouchat, kde si to můžou stáhnout. A tak jako je vedu po té cestě k té angličtině, úplně v ideálním případě si to představuji, že kromě té hodiny se mnou stráví třeba další 4 hodiny ještě nějak obklopení angličtinou týdně.
a je pro mě důležitý a každý učitel by podle mě měl těm lidem říct, jak můžou pracovat mimo tu hodinu a co přesně dělat pro to, aby byli lepší. Devítka, tohle je možná hodně subjektivní, ale pro mě to je důležitý. Já jsem si napsal, cítil jsem se během hodiny šťastný, oceňovaný a byl jsem dost chválený. Já vím, že to je možná subjektivní, ale podle mě je hrozně jako důležitý, aby ty lidi věděli, že si toho jako váží ten učitel, abyste věděli, že si vás ten učitel váží, že vás oceňuje, že je šťastný, že tam je s váma. A já se třeba často snažím v těch svých studentech si to představuju vidět jejich nejlepší možné já. To znamená, že toho studenta nevidím takový, jaký je, ale jaký by ideálně mohl být. Takže já v něm vidím toho teoreticky vzorného, tvrdě pracujícího a nadšeného studenta a už s ním vlastně mluvím, jako by takový byl. A mně se pak stává, a mám z toho hroznou radost, že mám totiž štěstí na studenty, že oni mi jako dorůstají do toho obrazu, který je vidím já, toho jako ideálního. A často mi to i říkají, že jako když někdo řekne, hej, ty se tak snažíš, já vím, že teďka budeš makat ještě víc, tak je v takové situaci hrozně trapný nemakat, že jo? Protože člověk se cítí trochu provinile. Takže nemusí to fungovat na všechny, a na mě to platí, možná protože jsem ješitný chlap, a z mojí zkušenosti je to jako dobrý. Tak záleží na vás, jestli to potřebujete, ale já to doporučuju. A poslední, desátá věc je, já jsem si to pracovně pojmenoval Broňův pivní test, a v čem spočívá Broňův pivní test? Ta otázka je, měl jsem na konci hodiny ještě chuť pokračovat a jít s učitelem na pivo? Já si totiž myslím, že zvlášť při výuce jeden na jednoho je strašně důležitý, jestli to mezi váma funguje, jestli tam je prostě nějak jako chemie, jestli jste si sedli. Ten učitel může být skvělý a ten žák taky, ale nemusí si sednout. A to je úplně v pořádku. A každý z nich si může najít někoho, s kým si sednout. Takže pokud máte tu ukázkou hodinu, zvlášť první, tak já bych fakt doporučil si na konci říct, hej, měl jsem s tímhle člověkem ještě chuť si povídat, měl jsem chuť s ním na pivo a být s ním dál v kontaktu. A jestli jo, super, protože pak to mezi váma funguje. Jestli už ale se díváte na hodinky a chcete být pryč, a tak to možná není ten ideální učitel pro vás. Jestli jste stále se mnou, tak vám moc děkuju. Já vím, že tohle je hrozně dlouhé video a vím, že jsem se u toho rozkecal, ale je to něco, co je pro mě jako hrozně srdeční záležitost. A teď, jak bych technicky doporučoval ten test provést? Já jsem, jak už jsem říkal, dolů jsem hodil do odkazu ten test, můžete si ho stáhnout. Já bych doporučil, pokud máte už nějakého učitele, tak po nějaké hodině si sednout a vzít si ten seznam. Nebo pokud teprve si vybíráte toho učitele, tak ho požádat o ukázkou hodinu. Podle mě dobrý učitel, který si věří, vám tu hodinu rád ukázkovou udělá. Nebo si můžete zaplatit u něj jednu hodinu. A po té hodině stejně tak si sednout s ním seznamem, projít si ty položky a odškrkávat si to, proto tomu říkám checklist, jestli to bylo splněno anebo ne. A pokud je třeba velká část nesplněná, a přitom ty věci, které nejsou splněné, vám přijdou důležitý a souhlasíte s tím, že to vidíte třeba podobně jako já, tak je možná dobrý se zamyslet, jestli ten učitel je ten pravý pro vás. Protože z mojí osobní zkušenosti učitelů fakt opravdu skvělých angličtiny je spousta. Já mám třeba to štěstí se spoustou z nich spolupracovat nebo je znát a jsem za to hrozně vděčný. A myslím si, že vy si i takovýho skvělého učitele zasloužíte. Protože život je příliš krátký na to, abyste se trápili s někým, s kým vám to nejde, nemáte pokrok a nebaví vás to. Podle mě si zasloužíte super učitele angličtiny a tak se nebojte si takovýho najít. A nebo si o tom i s tím vaším učitelem popovídat, protože možná ten učitel jenom neví, že vy toužíte potom třeba víc mluvit nebo víc mluvit anglicky. A třeba si to spolu dokážete nějak vyřešit. Tak, konec videa. Ještě bych chtěl říct, že dolů, jenom tak pro zajímavost, jsem si dal ještě jeden takový pro vás odkaz na jeden checklist. Ten je třikrát další, je tam 30 otázek a je napsaný anglicky. A je to seznam těch věcí, které já si odškrkávám jednou za čas, když dělám ty svoje hodiny, že se zkouším zamýšlet, jestli je dělám dobře. Takže pokud třeba jste vy učitel, ne student, nebo zajímá vás z pozice studenta, co si takový učitel odškrkává, jestli v těch hodinách splní, nebo si chcete procvičit angličtinu, tak zase odkaz najdete dole pod videem. A doufám, že jsem někoho z vás nenaštval, nebo jsem se nedotkl třeba nějakého učitele angličtiny nebo tak. Znovu opakuji, je to jenom můj Broňův soukromý názor a rozhodně netvrdím, že mám patent na rozum nebo že to musí být pravda. Taky se vám omlouvám, jak to světlo se zesilovalo a zesvětlovalo, protože se nám v Anglii stal nevídaný úkaz a během natáčení videa se rozsvítilo slunce. Ale teď už bez dlouhého zdržování, konečně závěr. Budu nadšený, když mi dáte vědět, co si o tom myslíte, jestli se mnou souhlasíte nebo ne.
Samozřejmě, že mě zajímá třeba, jestli souhlasíte s mým výkladem gramatiky nebo tak, ale tohle je něco, čím fakt jako já žiju a co je pro mě hrozně důležitý, tak mě bude opravdu budu nadšený, když mi dáte vědět, jestli ten seznam vidíte stejně, jestli byste něco přidali, ubrali, nebo třeba jak to máte vy sami ve vašich hodinách, jestli ten učitel, který ho máte, to splňuje nebo nesplňuje, ale přesto je super. Prostě když se ozvete, budu nadšený. Takže ještě jednou moc děkuji za pozornost a moc děkuji všem z vás, kteří se se mnou nějak spojili nebo mi dali vědět, že se jim třeba videa líbí nebo nelíbí. Jsem za to nadšený a teď už konečně nezapomínejte. Dream big and stay awesome. Bye bye.